Ahoj, já jsem Boris a dneska mám v plánu jít na konferenci Moneymaker, která je dneska tady v Praze v Cubexu od CheckCrunche. A mělo by tam být docela dost zajímavých investorů, kteří budou mluvit o tom, jak to teďka v Česku je. Nejen o energiích, ale i o dalších věcech, takže doufám, že tam bude něco zajímavého a vás bych rád vzal s sebou. Každopádně já mám ještě předtím nějaké povinnosti, nějaké schůzky, takže tam přijdu o něco později, ale věřím, že to nebude mít až takový vliv, protože věřím, že ze začátku nebudou až tak zajímaví řečníci a podobně a že to všechno přijde až později. Každopádně v rámci toho se tam mám ještě potkat s některýma lidma, tak doufám, že to všechno stihnu. A teďka už můžeme jít prvně na ty moje schůzky a potom teprve na konferenci. Počkat. Hele, uděláme to trošku jinak a celý to otočíme. Protože vzhledem k tomu, kolik lidí tam chodilo s kamerou nebo foťákem a vlastně celý se to natáčelo, včetně okolí, tak věřím, že CheckCrunche si udělá velmi kvalitní aftermovie, kde vám předá přesně ty skvělý pocity vlastně lidí, kteří to tam navštívili. Ale my se dneska podíváme na to, co tam vlastně takový investor mohl najít a nebo možná i to, co mu tam chybělo, protože samozřejmě ta konference byla docela velká, respektive na Česko, i když ono v Česku těch konferencí investičních moc není, tak se podíváme na to, na koho vlastně byla zaměřená a co jste tam mohli nebo nemuseli taky najít. A zároveň vám řeknu k některým těm tématům, co se mě tak jako vybavilo nebo co se mě asociovalo právě s těma tématama, které tam byly řečeny. Tak pojďme se na to podívat. Když se podíváme na témata, které byly na tady té konferenci, tak byly zvoleny velmi dobře, protože byly vlastně od nějakých nemovitostí, obnovitelných zdrojů nebo potažmo energií až po ty investice, ať už je to právě do, řekněme, stock pickingu a nebo právě přes nějaký ETFka. Prostě takovej sled všeho. Což samozřejmě dává obrovský smysl, protože si tam každý investor najde přesně to, co by chtěl. Nicméně hloubka, do jaké se šlo s každým z těch témat, nebyla příliš velká a to beru jako takovou tu největší nevýhodu. Nicméně ono se s tím asi nedá nic moc dělat. Ve chvíli, kdy tam máte 20-30 minut na každého řečníka, tak potom nemůžete jít až do takových detailů. Nicméně bylo to vlastně takové, jako si přečíst knížku Bohatý táta, chudý táta, kde člověk dostane takový ucelený pohled právě na daný segment. A to mě trošku mrzí, protože ve chvíli, kdy si dokážete sehnat takhle dobrý řečníky, kteří tam byli, tak je škoda je nepumpnout právě o jejich znalosti ještě více do detailu. Ale jak říkám, s tou jejich hodinovou dotací na každého řečníka to není úplně jednoduché. Na jednu stranu bylo skvělý, jak dokázali ten harmonogram nasekat na hlavní stage vlastně za sebe a že tam nebyly dlouhý prostoje, samozřejmě občas něco nějaké zpoždění a podobně, ale bylo to dobře organizováno. Ta nepříjemná část tohodle je, že ve chvíli, kdy to máte takhle nasekaný za sebou a máte tam jednu přestávku, tak když se chcete jít podívat po těch stáncích okolo za těma partnerama, případně se s někým bavit mimo, tak v tu chvíli vlastně vám uteče nějaký ten hlavní program a musíte ho prostě vynechat. A nebo to samozřejmě můžete udělat po konci, ale tam už zase lidi už začínají odcházet a podobně. No a na koho byla zaměřená tady ta konference? Já osobně nevím, na koho vlastně CheckCrunche tímhle mířil oficiálně. Nicméně já jsem tam šel s tím očekáváním, že vzhledem k těm tématům, které byly avizovány, takže to bude spíše pro takové ty amatérské investory, kteří vlastně neinvestují úplně často, nevěnují se tomu, řekněme, na denní bázi nebo týdenní bázi, ale prostě jednou za čas vemou svoje peníze a pošlou je někam do ETFka nebo do něčeho podobného. Ale není to úplně jako pro nás, kteří se tomu věnujeme často, máme v tom relativně hodně peněz a podobně.
Pravda je taková, že možná i vzhledem k té cenovce, tak to nebylo úplně mířené na tyhle lidi, ale bylo to spíše na takovou tu skvadru nás, nadšenců, trošku, kteří se tomu více věnujeme. Nicméně tomu úplně neodpovídaly ty témata, které tam byly, respektive témata jako taková, samozřejmě ano, ale ten rozsah. Protože, jak už jsem zmiňoval, tak byly většinou velmi zaměřený jenom na základy daného oboru, ať už to bylo od fotovoltaiky, a nebo u čehokoliv jiného, a nebylo to pro někoho, kdo se tomu věnuje opravdu často. Je to takový to, že vám dají základ k tomu každému oboru, ale nejdou úplně tak do detailu, jak bychom si třeba i my představovali. Ta nejdůležitější část celé té akce byla ta networkingová, že vlastně relativně hodně investorů bylo na jednom místě, což v Česku není až tak běžné, a měli jste tam právě tu možnost se pobavit s různýma lidma, kteří investují právě třeba do nemovitostí, nebo samozřejmě do peer-to-peer půjček, do akcí, nebo do třeba i umění. Což znamená sečteno, podtrženo, řekl bych, že pokud tam přišel nějaký běžný investor, nějaký retailový a zaplatil i třeba to základní vstupní, tak s tím obsahem nebyl úplně tak nejspokojenější. My ostatní jsme byli relativně rádi, protože jsme se mohli potkat s různýma dalšíma lidma a v tom vidím tu největší přidanou hodnotu. Takže ten networking. Jinak řečeno, pokud jste se chtěli bavit s různýma dalšíma lidma a investorama, tak jste si to tam docela užili. Což by bylo k tomu základnímu zhrnutí, a teďka můžeme jít k těm tématům a co jsem si u nich tak trošku vybavoval nebo asocioval. První segment byl zaměřený na trading a těžení kryptoměn. Samozřejmě oblasti, které jsou v dnešní době trošku pod tlakem, a docela se mi líbilo přesně to, že si uvědomují řečníci, jaký tlak je přesně na tady ty části, a hlavně, že nad tím dokážou opravdu přemýšlet nejenom z pohledu toho výnosu, ale i z toho rizikového pohledu. A to mně přijde jako nejdůležitější věc, co si v kryptoměnových oblastech jako dost často lidi neuvědomují, a třeba právě i to, že když třeba těží nějaký shitcoin, tak hned ve chvíli, kdy dostanou tu odměnu, tak ho převádí do něčeho trošku méně volatilního, jako je Bitcoin. A to mně přijde jako jeden z těch nástrojů, jak trošku limitovat to riziko. Nebo samozřejmě na druhé straně, i ve chvíli, kdy máte nějaké těžební stroje, tak samozřejmě na východě od nás tak může být levná energie, ale samozřejmě člověk musí přemýšlet i nad tou částí, kde je, řekněme, jako jistota toho, že ty energie jsou relativně ještě levné, ale je tam stabilní vláda. Že tady ty dvě věci musí jít ruku v ruce, a samozřejmě musíte tam hledat nějaký lokální maximum, respektive lokální minimum rizika a ještě stabilní vlády, a v tu chvíli samozřejmě musíte manažovat tady ten risk trošku jiným způsobem a musíte přemýšlet i nad jinýma věcma, i třeba povětrnostníma podmínkama a podobně. A to je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, co jenom může být. Takže nějaký risk management. Další částí bylo bez energií to nejde. Tohle je v dnešní době podle mě jedno z nejdůležitějších témat, protože samozřejmě tady máme něco, čemu říkáme daň z nadměrného zisku nebo z neočekávaných zisků a podobných věcí. Ale vzhledem k tomu, jak je energetika náročná a prostě jadernou elektrárnu nevybudujete během jednoho, dvou let, ale je to samozřejmě na delší běh, tak v tu chvíli je extrémně těžké právě porovnat si, jak velkou tu daň ještě můžu nastavit, aby se vůbec těm elektrárnám nebo řekněme energetickým společnostem vyplatilo právě vyrábět tu energii. A zrovna z tady té debaty vyplývalo dost často, že právě teďka jsme někde na pomezí toho, kdy už se to přestane vyplácet, a samozřejmě každá energetická společnost je společnost, která má generovat zisk, a ve chvíli, kdy ten zisk nebudou generovat nebo ten zisk nebude dostatečně zajímavý, tak ho dělat nebudou. A samozřejmě tady je ještě právě to, kolik vlastně by měl být ten zisk, který je, řekněme, v pořádku, aby se jim vyplatilo vůbec jako to dělat dlouhodobě, protože musíte přemýšlet nad tím, jak můžete investovat právě svoje peníze do dalších elektráren, jak nějak inovovat a podobné věci.
A samozřejmě tohle bylo dost velké téma i na tyhle řečníky. Další částí bylo umění, protože to je věc, která mě přijde hrozně jako zajímavá, ale absolutně jí nerozumím, protože nedokážu ocenit právě umění a to mě dělá i trošku jako vrásky na čele ve chvíli, kdy mám investovat do nějakého NFTčka, co se týče právě digitálního umění. Tak to je pro mě hrozně těžký odhadnout, co vlastně dává smysl, co nedává smysl a podobně. Zrovna u téhle prezentace jsem přemýšlel spíše nad tím, jak bych se mohl trošku nachytřit, abych v tomhle oboru byl trošku, řekněme, konkurenceschopnější, protože samozřejmě můžete si najmout vlastního kurátora, který vám řekne, který to dílo vlastně dává smysl nebo nedává, ale samozřejmě chcete investovat do něčeho, čemu rozumíte. Takže z toho umění bych spíše se zaměřil na to um. A jedna z možností, jak se vlastně nachytřit v tomhle směru, tak byla zmíněna a to je právě třeba dojít na výstavy Umprumu, což by mohlo být docela zajímavý, kde vám o tom dokáží říct trošku více a samozřejmě jsou tam ty učitelé, který vám dokáží právě říct, jakým způsobem se dá třeba i jednotlivé umění ocenit a podobný. A to mně přišlo jako jedna věc, kterou jsem si z toho, řekněme, vypíchl. Investování 2.0 bylo zaměřeno více na takové ty naše české fintechy a jak zpřístupnit právě investování do něčeho, řekněme, trošku složitějšího, jako jsou akcie nebo třeba faktury, tak jak to přiblížit lidem, aby to bylo pro ně více stravitelné. Ta nejdůležitější věc, na které se vlastně zhodli, tak bylo to, že všichni musí stále a stále edukovat běžný investory, nebo řekněme spíše běžný lidi, že bez toho to nepůjde a ještě stále nejsme v nějaké fázi, kdyby lidi o investicích věděli dostatečně na to, aby mohli se relativně dobře rozhodnout. A to je zrovna věc, na kterou jsme naráželi i u různých stánků, se kterými jsem se bavil, že vlastně je důležitý se přesně zasadit trošku o tu edukaci v České republice a že to je vlastně to, co může nejvíc posunout i naše fintechy nebo obecně vlastně kohokoliv, kdo se zabývá nějakýma financema na českým rybníčku. Segment, co Čechto investor, byl zaměřený více právě na takové to investování do akcí, ne do ETF a podobných věcí, ale musím říct, že jsem rád, že nejsem jediný, který nakupoval právě metu kolem 150 dolarů a pěkně ho vymňoukla. Ale vtipné je, že i když jsem se o tom bavil potom s různýma dalšíma lidma, tak vlastně v té metě je nás hrozně moc a je dobré vidět, že na druhou stranu si hodně lidí připouští, že v uvozovkách udělali chybu, že věřili až příliš metě, ale na druhou stranu tam stále vidíme tu možnost, na čem se může meta vlastně odrazit v uvozovkách od toho dna a co může zmonetizovat, protože jak víme, meta má neuvěřitelně hodně různých systémů, různých možností, jak může ještě věci monetizovat, ale musí k tomu vlastně najít tu správnou chvíli a zároveň i správný, řekněme, způsob. Ale zároveň je dobré vidět, že dokáže relativně rychle reagovat na ten trh a třeba občas i něco skopírovat. Samozřejmě, i když je to úplně něco jiného, tak dokáže to nějak přidat na svoje platformy. Třeba jako stories ze Snapchatu, nebo třeba Reels z TikToku a podobně. A to jsou samozřejmě příležitosti potom i k monetizaci. Takže i když máte metu jako my další, tak třeba na tom ještě nebudeme až tak zle. Další část byla zaměřená právě na bankovnictví a podobné věci a tady jsem se docela našel, protože právě Česká spořitelna jde docela chytře tím způsobem, že fintechy dokáže zafinancovat a vlastně nám tam trošku říkali, jakým způsobem k tomuhle přistupují a myslím si, že je to vlastně to nejchytřejší, co můžou udělat, že vlastně ze své skupiny vždycky najdou někoho, kdo si veme pod svoje křídla právě ten daný fintech a samozřejmě, aby to dávalo nějaký smysl i s jejich produktama a podobně. A tady si právě myslím, že Česká spořitelna to dělá velmi chytře, že dokáže do své skupiny brát právě nějaké fintechy a tím pádem trošku inovovat. Protože, jak všichni víme, v těch korporátech to ne vždycky jde úplně jednoduše.
Ale zároveň se tady dost bavili i právě o bankovních produktech a že se banky teďka trošku více snaží posunout k lidem, jako říkám tím běžným lidem, že už to není jenom o nabízení nějakých investičních produktů, ale že se můžeme možná do budoucna těšit i na různé další produkty, které budou více zaměřené podobně, jako to dělají některé fintechy. A to mně přijde jako jedno z nejdůležitějších. Prostě inovace do těch bank musí přijít a čím dříve si tohle uvědomí, tak tím více budou mít klientů, protože jinak si je rozeberou ti ostatní fintechy. Nicméně stále jsou to ty naše peníze a banka je trošku takovou v uvozovkách zárukou toho, že nás nikdo nepodělá a v dnešní době, kdy tady vidíme právě kryptoměnové burzy, které padají a podobné věci, tak samozřejmě ta důvěra v nějakou v uvozovkách instituci je pro hrozně moc lidí důležitá. Takže nemyslím si, že fintechy můžou dlouhodobě převálcovat právě běžné banky, ale i vlastně zmiňovali, že dost lidí se k těm běžným bankám vrací a začínají zjišťovat, že vlastně nejsou až tak hrozný. Ale myslím si, že tady je důležitý říct jednu věc, že v posledních letech se banky velmi výrazně posunuly právě k nějakému proklientskému přístupu, ale že už to není jenom o tom vysát z lidí peníze, ale že už opravdu si uvědomili, že i tady by mohli nakonec přijít nějaké problémy právě s odlivem klientů a podobně. A v poslední části byl Jan Bárta z Palefire Capital, kterýho já mám zafixovaného jako člověka, který trošku nejde takovým tím mainstreamem, nejsou to úplně technologické firmy a podobně, ale trošku se dívá do těch jiných míst trhu, kde si může nabrat pár akcí, anebo třeba pár firem a podobně. Tak na tohle jsem se dost těšil. No a vzhledem k tomu, že během covidu, respektive posledního roku, se dívám hodně po nějakých farmaceutických firmách, případně biotech firmách, tak jsem byl docela rád, že právě biotech firmy zmiňoval, že v poslední době tam hledá příležitosti, že nakoupili nějaký velký datasety právě k tomuhle, ale samozřejmě oni mají těch datasetů trošku více než já mám a v tu chvíli možná dělají trošku lepší rozhodnutí. Ale je dobré vidět, že i tenhle segment je nějakým způsobem zajímavý, nicméně, jak sám zmiňoval, tak i když je zajímavý, tak některý, respektive je tam dost plevele a není to úplně o tom, úplně každou firmu, kterou tam najdete, tak zainvestovávat. No, toto bychom měli takové zhrnutí této konference. Musím říct, že konference byla dobrá, nicméně samozřejmě byl to první ročník a nějaké mouchy tam byly. Věřím, že v příštích letech to bude mnohem lepší a mnohem lepší. Bylo by dobré, kdyby se tady vymyslelo i něco pro běžné retailové investory, kteří mají trošku dál k tomu investování, ale přece jenom by se chtěli někde nachytřit. To by bylo skvělý, ale samozřejmě tohle se trošku těžko potom financuje. Každopádně jsem hrozně rád, že se něco takového tady děje. I když jsem třeba před 14 dny vůbec nevěděl, jestli na tu konferenci půjdu nebo ne, a rozhodl jsem se vlastně až ani ne před týdnem, tak jsem hrozně rád, že jsem tam byl, protože nikde jinde nemáte úplně moc velkou šanci poznat takhle zajímavý lidi a hlavně, když se s někým bavíte právě třeba o investicích do nemovitostí a pak zjistíte, že ten člověk má jako relativně hodně těch investic v nemovitostech a ví, jak to dělat i ve větším měřítku, tak to mně přijde jako to nejlepší, co může být, že ani z toho panelu prostě nedokážete vysosat tolik informací, jako to dokážete takhle právě jeden na jednoho někde nad kávou nebo vínem. A to mně přijde jako to nejlepší na těch networkingových konferencích a přesně tuhle bych zařadil spíše mezi takovouhle, ne úplně tu biflovací konferenci, kde by z nějakého panelu jste mohli čerpat extrémně hodně informací, ale můžete v uvozovkách oblíznout mozky lidí právě v těch kuloárech, kde se s nima můžete bavit napřímo. A samozřejmě takováhle osobní setkání jsou extrémně důležitý, protože ty lidi vám dokážou říct i ty věci, které vám prostě normálně přes internet říct nemůžou nebo nechtějí a podobně. Takže to je podle mě to nejdůležitější, co může být. A uvidíme se zase třeba na dalších konferencích a nebo právě u dalšího videa. Budu rád, když tady pod videem dáte ještě ten odběr na tenhle kanál, ať vám neuniknou žádné novinky ze světa investic, financí a podobných věcí. A uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.